Vítám vás ve videu projektu SIPO, realizovaném Národním pedagogickým institutem České republiky, které je dnes a také příště věnované tématu nová informatika, která byla přednedávnem uvedena do života škol. Mé jméno je Daniel Janata a jsem zde v podstatě za učitele, možná ředitele škol, některé rodiče a možná i žáky, kterým bych rád pomohl ve vyjasnění situace kolem zavádění nové informatiky do praxe škol. A jsem moc rád, že naším hostem je Jan Berky. Přemýšlím, jak nejlépe Jana Berky představit, jak ho uvést v našem videu, protože to uvedení mi nesmírně komplikuje tím, že je široce aktivním člověkem a že ho v podstatě najdete ve spoustě aktivit, která vytváří jeho život. Ten jednoduchý vstup může být tím, že je pedagogem Technické univerzity v Liberci, Fakulty přírodovědné a humanitní a pedagogické, čili akademik, didaktik, vysokoškolský učitel se zkušenostmi s výukou na základní a střední škole. A mimo jiné můžeme vnímat Jana Berky i v jiných rolích. Je zajímavé, když se podíváte do fakultních záznamů, tak vidíte, že kromě své hlavní role moderátorem různých akcí, průvodcem, je jeho rétorika v akademickém prostředí vybroušená a uznávaná. A mimo to je také velmi aktivní v komunálním životě. Je politikem, komunálním politikem. A pokud se díváme do této sféry, tak mě naplňuje radostí to, že vidět u předávání různých cen jako dárce krve. Mě moc těší, že předává medaile profesora Jánského, ale zároveň je vidět, že se zasazuje o různé změny, možná i změny v souvislosti s naším tématem, jako je participativní rozpočet města a jiné další. A pokud bych měl úplně odběhnout od našeho tématu, tak jako amatérský hudebník mě zaujala zmínka bariton mezi basy, ale to je opravdu mimo naše téma. A já jeho politickou roli vnímám zároveň v tom, že je občansky velmi srozumitelný. A to je něco, co pro dnešek a pro to dnešní téma velmi, velmi potřebujeme. Pokud se vrátím ale k našemu tématu, tak jeho významná role je právě v roli autora, spoluautora rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, člena ICT panelu, autora učebnic informatiky pro základní školy a iniciátora, organizátora soutěže Bubřík informatiky. A tak bych mohl pokračovat. A myslím, že je velmi cenné z pohledu našeho tématu je to, že si ve své pedagogické praxi prošel celou tou vývojovou cestou pedagoga, to znamená od základní školy přes gymnázium až na univerzitu, kde vzdělává budoucí pedagogy. A protože jeho záběr je opravdu široký, tak možná první otázka, co bys k sobě, Honzo, profesně chtěl doplnit a dodat? Ahoj, Dané. Děkuji za představení. Musím říct, že vlastně to bylo poprvé, kdy mě takhle někdo představoval. Docela zajímavě se to poslouchá. V některých chvílích se trošku stydím, protože samozřejmě některé ty věci, které za mnou jsou, nejsou jenom mojí prací. Vždycky jsem byl součástí týmu a to je třeba věc, kterou já mám strašně rád. To znamená možná ještě k tomu všemu jako dodat to, že jsem rád týmovým hráčem a jsem velmi rád, když se vlastně můžu při té své práci setkávat s podnětnými lidmi, což ne vždycky znamená, že spolu souhlasíme, ale ona diskuze s člověkem, který to má rozmyšlené, který má věcné argumenty a byť se mnou nesouhlasí, tak je vždycky vlastně posouvající. Tak možná bych jenom dodal, že prostě jsem rád týmovým hráčem. Děkuji moc za doplnění. Jsem za to také rád, protože mám rád týmové hráče naproti sobě. Tak vítej, Honzo.
To, co nás dnes čeká, na co cílíme, je v podstatě vysvětlit a ukotvit pojetí nové informatiky v rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání a dát tak trochu do kontextu současné požadavky na vzdělávání a nabídnout pohled na praktické zavádění nové informatiky do škol. Takže to je náš dnešní úkol a já už jsem v úvodu avizoval i to, že bude ještě jedno natáčení, to znamená uvidíme se ještě s Honzou jednou. A to naše příští natáčení by bylo věnováno vašim dotazům, dotazům pedagogů, dotazům možná rodičů, dotazům ředitelů, kteří si kladou otázky v souvislosti se zaváděním nové informatiky do praxe škol. A pojďme tedy na to dnešní téma. Já už jsem zmínil, že Jan Berky je spoluautor rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. A tak logicky moje otázka, co bys jako spoluautor rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání chtěl na úvod sdělit? No, já úplně jsem vlastně do té doby nepřemýšlel nad tím, že jsem jako spoluautorem rámcového vzdělávacího programu. Já jsem měl tu možnost, Daniela Růžičková mě už před mnoha lety oslovila na spolupráci právě v ICT panelu. A tohle oslovení si myslím, že mi hodně jakoby změnilo ten profesní život, protože mě přimělo se skutečně jako dívat na ten vzdělávací obsah z různých pohledů. A tady jsem třeba rád, že jsem mohl čerpat z té své zkušenosti, ať už učitelské, ale nebo třeba taky doktorantské, kdy člověk hodně se podíval, jak taky funguje jinde, jak to vypadá jinde. A co k tomu dodat je, že já musím říct, že pro mě, ale myslím, že i ten výstup vlastně pro ty jednotlivé skupiny, o kterých jsi mluvil, je zároveň výzvou a zároveň příležitostí. Rozumím, jak to myslíš. Pojďme tedy dál. Pokud se podíváme na novou informatiku, která je tím možná současným tématem pro mnohé pedagogy, ředitele škol, kteří přemýšlí, jak jim nová informatika vstoupila do života, co s ní budou dělat, jak si s ní poradí, jak ji zavedou do praxe své školy. Co z tvého pohledu přináší pojetí nové informatiky do škol? No, jak vlastně tuhle otázku jako pojmout, respektive tu odpověď? Přináší podle mého názoru nutnost zamyslet se, a to v několika rovinách. První taková rovina, kterou myslím ta nová informatika přináší, je k čemu je vlastně vůbec základní vzdělávání, co je jeho cílem. Protože já, když se potkávám s nějakými různými diskuzemi na téma, jestli ta nová informatika je potřebná, jestli je dobře pojatá a podobně, tak se někdy potkávám s tím, že nedošlo úplně k pochopení toho motivu, proč vlastně ta nová informatika do našeho národního kurikula se má promítnout, což nemusí být chyba toho příjemce, ona to může být chyba naše, že jsme prostě dostatečně nevysvětlili, o co jde. A jedna z těch jako věcí, kterou přináší podle mého názoru, je právě to, že se hodně obracíme k tomu původnímu poslání základního vzdělávání, což v jedné rovině je přinášet poznávání světa okolo sebe, jak vlastně funguje tomu žákovi, aby ten žák v tom světě mohl dobře fungovat, aby vlastně rozuměl tomu, co se děje kolem něj, protože když tomu bude rozumět, tak tomu svoje chování, teď to myslím v pozitivním slova smyslu, může přizpůsobovat, anebo naopak dokonce může, bude-li chtít, fungovat tak, aby ovlivnil to fungování toho světa kolem sebe. A druhá věc je, že se vracíme k těm gramotnostem, to znamená k něčemu, aby ten člověk byl schopen vlastně dobře uplatnit ty dovednosti, které vlastně získá v té škole, tak aby je dovedl uplatnit ve všech složkách svého života. To znamená, jak toho pracovního, což pro toho žáka je to školní prostředí, tak v tom osobním životě, tak ale v tom životě občanském. Takže ta informatika přináší z mého pohledu dvě takové hlavní jako roviny nebo dva takové proudy. Jedna je ta integrace digitální gramotnosti do všech oborů, včetně informatiky.
A druhá zároveň je to informatické myšlení, které vlastně pomáhá jednak pochopit ty technologie kolem sebe a jednak také ale třeba například specificky přispět ke schopnosti řešit problémy. Děkuju. My se k těm pojmům, které si použil, nyní ještě vrátíme, protože to určitě zaslouží určitou pozornost. Mně se osobně líbí ten pohled a to, ta koncentrace na žáky, na děti, na budoucí generaci. A vnímal jsem z tvého pohledu, že tam hodně cílíte na to, aby ta současná generace právě v tom digitálním světě dokázala dobře poradit. Možná to i souvisí s těmi tématy, jako je participativní rozpočet a možnost si poradit s tím rozpočtem nejenom jako občanskou příležitostí, ale samozřejmě zvládnout to celé prostředí. Už si v podstatě zmínil trochu to, proč nová informatika vznikla, ale pokud si položíme tuto otázku, proč tedy nová informatika vznikla, co od ní očekávat? Myslím, že ty motivy jsou opět dva. Ono možná to bude takové trošku symbolické tím, že ta informatika používá tu binární soustavu, tu dvojkovou, tak se možná budeme často dostávat do roviny, že důvody, proudy a podobně budou dva. Jedním z těch důvodů je, že se ukazovalo, že přestože rozvoj digitální gramotnosti už v tom současném rámcovém vzdělávacím programu byl ale separovaný do jednoho oboru informační a komunikační technologie, tak se ale v zásadě ukazuje, že ti žáci vlastně gramotní úplně nejsou, že tam někde nastává jako problém. A jako ten problém byl v zásadě identifikován právě ta odtrženost toho technologického zvládnutí těch postupů a jejich použití, jeho aplikace. A tahle odtrženost jako vykazovala potom ty výsledky, že žáci sice možná uměli podle návodu něco naklikat, ale v podstatě to neuměli moc sami jako používat aktivně, kreativně. Což byl jeden důvod. A ten druhý důvod byl, že když se podíváte minimálně po tom evropském prostředí, ale nejenom po něm, tak tato diskuze se vlastně vedla ve většině těch států o tom, k čemu vlastně informatika má v tom kurikulu sloužit, co je její jakoby cíl. A právě se docházelo k tomu, že například ten velký přínos může být v tom algoritmickém přístupu k řešení problémů, že to je prostě jeden z přístupů, který k řešení problémů je možný. Otázky takové jako efektivita toho postupu, který vlastně volím pro řešení toho problému. A ono se ukazovalo, že právě s tím informatickým myšlením to velmi úzce souvisí, takže tím druhým důvodem bylo, že se hledala cesta, jak to informatické myšlení dobře do toho kurikula zavést. Děkuju. Já teď přemýšlím o další otázce. Hodně jsem vnímal na mnoha učitelích, když si otevřeli to nedávno vyšlé RVP a viděli tu podobu, kde je to nové, je červené a to původní je černé, to nezměněné, tak to trošku přeci jenom vyděsilo a všichni čekali to červené právě na úrovni té informatiky. Ale když se podívali do svých oborů, tak zjistili, že mnoho červeného mají ve svých oborech. Tak se tě chci zeptat, jak vnímáš ty formu začlenění nové informatiky do RVP a vlastně její integraci do ostatních oborů vzdělávání? No, on ten, řekněme, možná údiv, překvapení, úlek, nevím, jak to úplně vlastně nazvat, a myslím, že u každého to bylo možná trošku něco jiného. Tak je pochopitelný. Je to jako věc, která přichází v podstatě úplně nově a přestože my jsme se jako vehementně snažili, aby to nebyla revoluce v tom kurikulu, ale aby to byl evoluční krok, tak přesto si myslím, že ten krok je nakonec poměrně velký. My jsme hodně diskuzí trávili v ICT panelu nad tím, jak moc vlastně do toho lidově řečeno šlápnout, jak moc vlastně jako jít. A tady se bohužel ukázalo, omlouvám se, teď vlastně trochu odbočím, jo, ale tady se ukázalo jako velký problém,
že naše kurikulum vlastně neprochází cyklickými revizemi. Já to vidím jako velký handicap, protože tím pádem se potom ty změny vlastně dělají po mnoha letech a tím pádem ty, z toho jakoby plyne, že potřeba těch změn je trošku větší, než by možná bylo záhodno pro evoluční krok. Co je jakoby druhý problém té implementace je ten, že pro spoustu lidí přinášíme témata, která u nich nemají možná úplně jasnou představu o obsahu. A ty formulace rámcových vzdělávacích programů jsou pro ně třeba neúplně dobře jako pochopitelné, nebo v některých případech možná spíš nejsou úplně konkrétní. Jo? Což je ale pochopitelné vzhledem k tomu, že to jsou očekávané výstupy rámcového vzdělávacího programu. Ten rámec je v tomto smyslu hodně důležitý. A od začátku bylo jasné, že tomuhle se bude muset pomoct, že těm lidem se nemůžou hodit jenom ty očekávané výstupy rámcového vzdělávacího programu a plavte. Takže od začátku jsou vlastně připravovány materiály nejrůznější podoby, aby si ti lidé mohli představit, jak se jich to vlastně bude dotýkat. Ale a tady je možná se to očekávání přece jenom trošku mine. Já nejsem zastáncem toho, aby se připravovaly kuchařky, podle kterých se bezmyšlenkovitě bude jako vařit. Ale aby ty materiály tomu člověku pomohly si udělat vlastní představu, vlastní postoj k té věci, protože když nad tím může přemýšlet, tak to potom může přijmout za své a může to dobře zavádět do své vlastní výuky. Když se to bude dělat jako jenom pomocí kuchařky, tak uděláte hodinu, ale jako těžko se vám vlastně přizpůsobuje té hodině, jo? Protože když si jako představím, když jsem si dělal, že jo, přípravy pro výuku, tak samozřejmě člověk tu učebnici veme a bere ji jako inspiraci například, protože autor to měl zřejmě dobře rozmyšlené, vidím, co je tam jako důležitého, ale když přijdu do té hodiny samotné, tak stejně musím reagovat na to, jak reagují žáci, jestli jsem zvolil dobrou strategii nebo nezvolil. A pokud té věci, kterou tam jdu říkat, neúplně rozumím, tak se mi tohle uspůsobování té hodiny, té realitě té hodiny dělá strašně špatně. Takže naším cílem bylo vytvořit takové materiály, aby ten člověk pokud možno měl představu o tom, co vlastně do té svojí výuky bude začleňovat. A to se netýká jenom té informatiky jako takové, ale i té gramotnosti, která se vlastně promítá do těch ostatních oborů. Děkuji. Chápu to tedy tak, že ta integrace do ostatních oborů vzdělávání je tu z toho důvodu, aby se začlenili pedagogové do spolupráce na digitální gramotnosti. Čili je to ten důvod, proč dochází k integraci určitých digitálních dovedností do ostatních oborů vzdělávání? Opět to má dva důvody. Jeden ten důvod je, že ty digitální technologie zcela přirozeně proměnily obsah těch samotných vzdělávacích oborů. Jo, jestliže prostě čeština, respektive, teď to já to hodně zjednoduším, omlouvám se, ale jestliže čeština doteďka mluvila převážně o textech, které jsou psané rukou, tak v současné době prostě se to proměnilo v tom, že se vytvořily nové, jak tomu češtináři říkají, slohové útvary, mám takový pocit, se kterými vlastně dřív se nepotkali, ale dnes jsou přirozené, jo, ať už je to řekněme status na Facebooku, nebo je to e-mail, který je třeba hodně podobný jako slohovému útvaru, který znají dopis, ale přece jenom má svá specifika. Stejně tak je ale možná otázka na tom, jestli se nějak proměnila nebo neproměnila struktura textu ve chvíli, kdy většina textů je psaná v digitální podobě. A to teď nemyslím jenom to, že se převede referát do elektronické podoby, ale to, že informace čerpáme z webových stránek například, což taky nějak jako jsou zvyklí strukturovat text a tomu ale daleko lépe rozumí ten češtinář, nikoli já jako informatik, protože je to vlastně o tom textu,
nikoli v podstatě o informatice. Takže tohle je jeden důvod, že ten samotný obsah těch předmětů nebo oborů se vlastně změnil tím, že ty technologie prorostly do toho života každého. No a druhá úroveň je samozřejmě v tom, nebo druhý důvod je ten, že ta digitální gramotnost svou podstatou je skutečně průřezová. Každý ten předmět prostě přispívá nějakou svou částí k rozvoji té gramotnosti. Já v tomhle smyslu teď nebudu rozlišovat, jestli je to jako klíčová kompetence nebo průřezovost. Tam ta podstata je, že ta digitální gramotnost je skutečně propsána do všech těch oborů a zároveň každý ten obor přispívá k jejímu rozvoji. Děkuji moc za tvé odpovědi. Přijde mi to hodně důležité téma, protože přijetí a nějak ztotožnění nás pedagogů s tímto úkolem, s tím, že přijímám, integruju do svého oboru určité digitální dovednosti, že spolupracuju na vytváření a formování digitální gramotnosti, tak bez toho přijetí mi to přijde opravdu velmi, velmi obtížný úkol směrem k pedagogu. Ale pojďme malinko možná odlehčit to téma, kde bychom se podívali na potenciál nové informatiky. Jak ty vnímáš potenciál nové informatiky v aktualizovaném RVP směrem k výuce a kompetencím učitelů, žáků? Tady se vracím zpátky k tomu, co jsem říkal na začátku, že to je příležitost. Teď, když si vemu třeba zůstanu chvilinku u té části té digitální gramotnosti, tak tam je obrovská příležitost se v tom pedagogickém sboru o tom bavit. Začít se vlastně bavit o tom, co dělají třeba s digitálními technologiemi. A já si vlastně myslím, a tady třeba je moje zkušenost z té základní školy, na které jsem jako poslední teď učil souběžně s mojí teda prací na fakultě. A jasně přiznávám, ve sborovně jsem byl třeba jenom jeden den v týdnu, jo, takže není to možná úplně dobrý vzorek. Ale tam se přesně ukázalo, vedle mě seděla kolegyně, která učila, myslím, angličtinu, přírodopis. A velmi často jsme se dostávali do diskuze o tom, že ona říká, co vlastně ty děti už jako umí a jestli by tohle mohla teda jako ona použít v těch svých předmětech, nebo jestli na to ty žáky má sama nějak jako připravit. A tahle ta diskuze o tom, co kdo vlastně jako potřebujeme, co kdo vnímáme jako tu potřebu v těch svých oborech, je důležitá, abychom vytvářeli synergický efekt. Aby to nebylo tak, že omlouvám se, odbočím ještě drobně. Já, když jsem dělal svoji disertační práci, tak jedna z věcí, kterou jsme tam jako zkoumali, bylo, jak se to právě promítá ta informatika do ostatních oborů v té aplikační rovině. A ta škola, na které jsem dělal tu případovou studii, tak ta upravovala svůj školní vzdělávací program proto, že zjistili, že informatika s prezentacemi pracuje daleko později, než ve skutečnosti tuhle dovednost chtějí například v přírodopise. Jo, nebo v hudební výchově, kde vlastně po těch žácích už nějakou práci s tou prezentací informací, teď tím nemyslím úplně jenom prezentace ve smyslu jako softwarovým, jako chtějí, a že se jim ta dovednost tedy jako hodí, aby ji měli. Takže tam upravovali na základě téhleté společné diskuze ten svůj školní vzdělávací program. A druhá taková jako příležitost je bavit se právě o tom, kde já jako učitel jiného předmětu, třeba v mém případě ještě matematiky, vlastně mohu přispívat k tomu rozvoji, kde je přirozené, že já jsem tím, kdo vlastně se poprvé setkává s těmi žáky a přivádí je k té příležitosti té digitální technologie využít pro tuto konkrétní věc. A co se týká druhé části, tedy ne té gramotnostní, ale té informatiky, toho informatického myšlení, tak tam ta příležitost je obrovská v tom, že vlastně z mého pohledu pomůže i těm učitelům porozumět tomu digitálnímu světu. A tam naopak si myslím, že tou největší příležitostí je změna způsobu výuky. Že to najednou nebude o tom, čemu my říkáme jako transmisivní předávání těch znalostí, ale ty materiály učební, které byly vytvořeny v rámci projektu na podporu rozvíjení informatického myšlení,
hodně pracují s tím konstruktivistickým pojetím, s tím, že přivádějí situace, kdy žáky diskutují, kdy v podstatě to kolikrát není ani o tom, jestli je správné řešení nebo není, ale ta diskuze je podstatná. Takže tam třeba já obrovskou příležitost vidím právě v tom, té změně, té atmosféře, jakoby té výuky, té informatiky od té instruktáže kliknete sem, kliknete sem, kliknete sem, k tomu tady máme nějaký problém, který společně chceme vyřešit. Ty digitální technologie přinášejí obrovskou příležitost v tom, že žáci můžou experimentovat, aniž by v podstatě něco jako extrémně řekněme, jako zničili, zkazili podobně. Prostě to virtuální prostředí jim umožňuje to vyzkoušet, zároveň si ověřit, jestli to funguje. Když to nefunguje, tak jim to umožňuje relativně jednoduše editovat ten svůj postup, zkoušet a zároveň ale to potom dává příležitost diskutovat mezi sebou, jak to kdo řešil, jestli ta řešení jsou třeba časově stejně náročná, jestli ta řešení jsou dostatečně, říká se tomu blbůvzdorný, jo? To znamená, když tam v podstatě změním to vstupní číslo, tak jestli pořád ještě umí ten program vyřešit to, co jsem chtěl. Děkuji moc. Hezky se to naciťuje, tvá slova úplně vnímám a cítím. Když o tom přemýšlím, tak aby to dostalo nějaký smysl, aby se škola nad tím skutečně vážně zamyslela, je to takové zvláštní slovo, ale brala to za svůj cíl, nějak ta synergie nové informatiky a školy, která s ní pracuje a funguje v duchu nové informatiky. Jak vnímáš vlastně dopad nové informatiky na digitální strategii školy? Co se tam musí odehrát? No, já možná zase trošku odskočím, jo? To je takový můj zlozvyk, že mě to asociuje vždycky trochu ještě jiné věci. Já jsem mluvil o tom, jak je to jako pro ty školy příležitost, ale zároveň musím říct, že si podle mě všichni, kteří jsou do té nové informatiky namočení, uvědomují, že to není jednoduchá situace a že těm školám je potřeba pomoct. A tady si právě myslím, že důležitý vzkaz v téhle souvislosti je, že na to nejsou sami, nemusí být sami. Mohou, samozřejmě oni se mohou rozhodnout, oni se mohou cítit dostatečně jako už zkušení na to, aby si s tím popasovali a to je taky super. Jo? Já myslím, že tady je důležité si skutečně jako upřímně říct, v jaké fázi jsme, jakou zkušenost například s revizemi školních vzdělávacích programů máme, jak jsme zkušení v tom o takovýchhle věcech diskutovat. Ale zároveň ty školy musí cítit, že pokud si to vyhodnotí jako, že chtějí pomoct od někoho, takže mají někoho, na koho se mohou obrátit. Jo. Ať už jsou to lidé právě původně z projektu PRIM, ale tady musím říct, že jako výborně funguje spolupráce třeba i s Papučem, omlouvám se teď, že tu zkratku jakoby použiju, ale i třeba se SIPem, jo, obecně s Národním pedagogickým institutem, kdy jako je opravdu snaha o to, aby každá škola měla někoho, na koho se může obrátit, kdo jí může pomoct s tím klást ty otázky a hledat na ně odpovědi. A teď zase nevím, Dane, se přiznám, na co ses mě původně ptal. Ptal jsem se na ten dopad, na to ukotvení v digitální strategii školy. Co tam vnímáš za důležitého, nebo jaký tě napadá rozměr při uchopení nové informatiky a digitální strategie školy? Tam vlastně bude hodně právě záležet na tom, jak to ta škola pojme. Ono, řekněme, bude to mít zase rovinu nějakou materiální, což je možná vždycky trošku jako přízemní pro některé ty filozofické úvahy, ale na druhou stranu na tom to také bude stát. Naštěstí třeba s komunikací s ministerstvem jako plyne, že si je toho ministerstvo vědomo, že tohle taky může ztroskotat na tom, že nebude dostatečné jako materiální zázemí pro ty školy, respektive nebudou prostředky pro to, aby ty školy se tomu mohly uspůsobit. Protože já jsem tady říkal nějakou krásnou vizi o tom, že
je informatika a gramotnost je vlastně rozprostřena mezi všechny obory, ale to v podstatě znamená, že ty ostatní učitelé těch ostatních předmětů musí mít příležitost ty digitální technologie skutečně používat ve své výuce, což znamená, že jako si přiznejme, že vlastně model počítačové učebny je model, který je podle mě jednoznačně překonaný. Respektive počítačová učebna bude třeba dobrá paradoxně možná pro výtvarnou výchovu, protože třeba na práci s grafickými editory je potřeba výkonnější ten počítač. Jo. Bude možná dobrá pro takové jako situace, kdy opravdu potřebuji třeba větší monitor a to mobilní zařízení není jako dostatečné tím výkonem, nebo potřebuju psát třeba delší text a tam zase samozřejmě na těch mobilních zařízení to není úplně ideální, teď myslím mobilní ve smyslu tablet nebo chytrý telefon. Ale je potřeba si přiznat, jako že tohle totálně mění pohled na to, jakou roli mají technologie hrát vlastně v životě té školy, jakou infrastrukturu potřebuji vybudovat. Týká se to například otázky připojení k internetu ve všech prostorách školy, což samozřejmě není jednoduchá otázka. A tady ještě potřeba si uvědomit, že to bude různé pro například malotřídní školy, které jsou obvykle na vesnicích, kde samozřejmě možnosti toho připojení jsou jiné, než ve školách typu třeba jako Liberec, jo, kde se vlastně budeme postupně snažit je připojovat na páteřní optickou síť, což samozřejmě je jako kruciální pro rozvoj těch škol. Jo. Ale stejně tak si myslím, že se konečně budeme muset nějak postavit k principu vlastních zařízení těch dětí v tom školním prostředí. Což samozřejmě teď nebudou školy v jednoduché situaci, protože to sebou nese legislativní otázky. Kdo za to zařízení zodpovídá? Jak se ty školy budou pojišťovat na takovéhle jako nehody? Nespůsobí to jako velký nárůst finančních prostředků, které ty školy prostě budou potřebovat? Právních rad, jo? Tohle všechno to vlastně sebou jako nese. A myslím si, že je důležité, aby skutečně v tomhle, teď to nazvu možná ošklivě, ale ústřední orgány a zřizovatelé pochopili, že v tomhle těm školám hodně musí pomoct. Protože celá ta změna vlastně nenese jenom tu metodickou stránku věci, se kterou si myslím, že už se v tuhle chvíli jako hodně pracuje. Je tam snaha, aby opravdu metodicky v tomhle ty školy nebyly hozené do vody. Ale nese to sebou i tu úroveň jako technickou a tam mám v tuhle chvíli pocit, že se trošku přece jenom pokulhává, že to zpoždění jako v tomhle, aby se školám pomohlo, je jako možná ne tak úplně důležitě vnímané, nebo možná je tam prostě jenom trošku jako zpoždění. A s tím budou ale souviset další věci, které s tou strategií opět souvisí. Role ICT metodika nebo ICT koordinátora a zároveň jeho pracovní náplň, posílení skutečně technické správy, ale důležité si uvědomit, že to není ten ICT metodik a ICT koordinátor, který má za úkol spravovat například síť počítače a podobně. Že jeho úkol je úplně jinde. Můžeme se také bavit o tom, jestli snížení přímé vyučovací povinnosti toho ICT koordinátora je dostatečné, jestli má skutečně prostor pro to se kolegům věnovat, protože tady já vnímám jako velmi velkou příležitost v nějaké peer-to-peer jako práci, to znamená ten člověk, aby měl možnost skutečně pracovat s tím učitelem nad tím, co ten konkrétní učitel potřebuje. A možná jako by to vypadá, že odbíhám od digitální strategie, ale tohle jsou právě věci, které s ní úzce souvisí. Jak já chci vlastně pracovat se svými učiteli v pedagogickém sboru a jestli mám pro to dostatek příležitostí. A tady je podle mě velká role třeba asociace ředitelů základních škol nebo různých učitelských profesních jako uskupení říkat směrem ke svým zřizovatelům a směrem k ministerstvu, podívejte, my tu výzvu přijímáme, my vlastně si myslíme, že ta výzva a ta příležitost je dobrá, ale potřebujeme od vás toto.
aby se jako pojmenovávaly vlastně ty věci, které ty školy potřebují. A tohle pojmenovávání, ono vlastně probíhá trochu i z vrchu. Opravdu v tomhle se musím jako veřejně zastat jak ministerstva, tak NPI v tom, že se fakt snaží předpokládat, kde ty problémy mohou nastat a snaží se nějakými opatřeními eliminovat ten negativní dopad jako na ty školy. Ale zároveň si myslím, že je důležité v tomhle nastoupit jako partnerský dialog a je potřeba i ze spoda dávat tu zpětnou vazbu, ale zase tady musím jako říct, že je třeba strašně dobrá diskuze s panem ředitelem Černým, ředitelem, prezidentem asociace ředitelů základních škol v tom, že já jsem s ním vedl několikrát jako poměrně dlouhé diskuze a je to partnerský dialog, to znamená, on jako dává nějakou zpětnou vazbu, ale na druhou stranu poslouchá, co se mu snaží člověk jako říkat a snaží se jako najít to dobré řešení té věci. Takže v tomhle, proč to jenom říkám, je, že by z těch škol mělo zaznívat, podívejte, potřebovali bychom tohle, protože pak se nám to bude lépe dělat, ale v žádném případě by to zase nemělo být jako ultimátní a důvody pro to, proč to nejde udělat. Jo? Je to prostě o dialogu. Děkuji. Mně tam rezonuje právě ta podpora, kterou jsi zmínil, podpora školám v tom úsilí a v té práci a vůbec při ukotvování třeba nové informatiky do digitální strategie školy, ale zároveň i ta dovednost umět pojmenovat své potřeby v rámci tohoto úkolu, které jako škola nesu. Dnešním naším setkáním rezonovaly pojmy, už to bylo slyšet, informatické myšlení, programování, robotika. Že bych se tě zeptal, jak chápat na úrovni učitele pojem informatické myšlení? No, to ono to vlastně vždycky má to nějakou svou definici. A teď je otázka, jestli má jako smysl se té definici nějak jako dopodrobna věnovat v tuhle chvíli. A je taky otázkou, jestli je vždycky jako jednoduše vysvětlitelné. Tady se přesně ukáže můj problém akademika, jo? Že na jednu stranu člověk cítí, že má ten pojem nějak jako transformovat, zjednodušit a na druhou stranu cítí to nebezpečí, že když ho příliš zjednoduším, že opomenu nějaký aspekt, který je poměrně důležitý. Pomůžu si takovou trošku jako vysvětlením, které bude, říká se tomu, definice v kruhu, že jo. Rozložím ten pojem informatické myšlení na ty dva pojmy, na to myšlení a to informatické. Kdy v podstatě říkám, že je to jako způsob uvažování nad věcmi, který je, teď použiju ošklivé slovo, determinován tím pohledem toho informatika. Jinými slovy, já třeba jako se dívám na to, jak ty informace vlastně ten počítač kóduje, jak je schopen je přenášet, jak si je ukládá, jakým způsobem je můžu vůbec jako zaznamenávat, sdílet potom s někým. A ono tohle, když se vlastně na to dívám tím pohledem jakoby skrz tu technologii, tak tím ale mohu objevovat podstatu třeba té informace, to, co je důležité na té informaci. Stejně tak další takovou složkou tematickou je, kromě té informace a práce vlastně s těmi daty, já se dívám na to, jak ta data obvykle vlastně strukturujeme. Jo, můžeme se dostat k takovým pojmům, jako je vlastně tabulka. Od toho už je pak jako krok k databázím a od toho je krok k informačním systémům. Ale je potřeba pořád na ta témata koukat jako ne, že mi jde o to, aby na konci žák uměl definici informačního systému, ale aby rozuměl tomu, že dneska ty informace jsou skutečně systémově nějak propojeny a tahle optika toho informatika by mu měla pomoct v tom právě tyto věci pochopit, rozumět jim. Stejně tak se potom ale mohu dostat do velké oblasti modelování, kdy v podstatě zase ty digitální technologie mají nějaký specifický jako přístup k tomu, jak modelují věci kolem sebe, ale jedna z věcí, která vlastně to umožňuje, je potom umět přemýšlet nad tím, co z té reality je důležité, co vlastně potřebuju do toho modelu zachytit a co už ne, co potřebuju pro řešení toho problému, protože ten model si většinou vytvářím proto, abych uměl vyřešit nějaký problém.
S tím souvisí potom další velká oblast té algoritmizace a programování. Je podle mě velkým omylem, a tohle bych chtěl jako vyvrátit, tohle se objevuje velmi často v argumentacích. V žádném případě není naším cílem vychovávat programátory a priori. Pokud se to nějakému žákovi bude líbit a bude chtít pak být programátor, super. Ale to je úplně stejné, jako když se někomu na hudební výchově bude líbit skladba a bude se pak věnovat jednou skladbě. Jo? Nebo matematika bude motivovat nějakého svého žáka, protože se pak těm matematickým problémům bude jako věnovat. Ale to programování právě umožňuje rozvoj toho algoritmického myšlení. To znamená, programování je nástrojem. Není cílem, je nástrojem. Je vlastně metodou toho, jak dobře rozvinout to algoritmické myšlení, které se dá samozřejmě dělat i bez programování. Ale opět se dostávám k tomu, že tady mi ta technologie umožňuje pomocí toho dětského programovacího prostředí dobře experimentovat, zkoušet ty postupy, zjišťovat, jestli ty postupy opravdu řeší to, co chci a podobně. A v neposlední řadě v té informatice jsou pak věci týkající se právě těch postupů a přemýšlení nad těmi postupy. Jaké jednotlivé kroky mám dělat? Jak přesně ty kroky musím zadat? Protože je otázkou, komu je vlastně zadávám, jestli jim bude rozumět. Jak tyhle kroky mohu zaznamenávat, jestli to pořadí těch kroků je libovolné nebo není libovolné. Taky se učit do jisté míry abstrahovat, protože já musím umět pořešit, jestli to řešení, které jsem teď zvolil, mi řeší jen ten jeden konkrétní případ, nebo ho umím upravit tak, aby uměl řešit celou sadu těch úkolů. Stejně tak ale musím umět problém dekomponovat takzvaně, to znamená rozdělit na menší dílčí problémy a hledat taky, jestli náhodou tyto dílčí problémy už nějakým způsobem neumím vyřešit ověřeným postupem. A tohle všechno ve skutečnosti se vlastně skrývá pod tím informatickým myšlením. Je to nějaký specifický způsob, jak přemýšlet nad věcmi, které dělám, a my věříme a ukazuje se, že ta optika přes ty digitální technologie, přes tu informatiku, protože informatika není jenom o digitálních technologiích, tomu pomáhá. Děkuju za to krásné vysvětlení. Už se udělal takový oslí můstek na programování a v nové informatice se právě programování a robotika objevují. A zkusme být teď praktičtí. Co bys jako praktik, který ve školách vyučoval, doporučil školám, jak postupovat v zavádění programování a robotiky? No, tam vlastně hodně záleží na tom, jakou nebo zda ta škola už má nějakou zkušenost s tím. Pokud ti nemá zkušenost vůbec žádnou, tak podle mě úplně ideální je prostě podívat se, co k tomu za materiály existuje a hledat si takovou cestu, která mě bude příjemná. Pořád si myslím, že je hodně důležité při tom zavádění do té školy nejít, jakoby nelámat nic přes koleno, prostě jít opravdu cestou, kterou se mi půjde dobře, jo. A které budu věřit, že skutečně vede k tomu cíli. A tady mají, zrovna v oblasti toho programování, mají ty školy velkou výhodu, že mají tu škálu poměrně širokou. Skutečně, co se týká nástrojů, co se týká metodik, tak si mohou vybírat. Takže na začátku, podle mého názoru, je jako dobré se podívat, co kde v podstatě je, podívat se na to, které prostředí mi třeba vyhovuje, které se mi prostě i jenom líbí. Ono i tohle bude hrát obrovskou roli v tom zavádění. Ty roboti mají pro mě jednu obrovskou výhodu, které nemají to klasické programování. Nemá tam tu složku toho skládání těma rukama. Jo, že ve chvíli, kdy prostě pořídím robotickou stavebnici na libovolné úrovni, tak v podstatě tam je i ta úžasná složka toho skládání. Jednak je to strašně motivující pro ty žáky a jednak je to zase rozvoj nějaké jako další dovednosti. Mají samozřejmě jednu obrovskou nevýhodu. Není to úplně levná záležitost jako investice pro tu školu. Jo.
ale tady třeba vidím jako velký potenciál v propojení právě s technickým vzděláváním. To znamená, mohu tady jednoduše jako vytvářet mezipředmětové vazby. A opět, i to skládání samotné je vlastně algoritmizace. Že jo? My většinou ke skládání těch robotů máme nějaké návody. Teď je otázkou, i se s žáky můžu bavit, jestli ten návod je dobrý, jestli jako dobře popsal to složení. A nebo naopak, když já jako žák si složím vlastního robota, jsem schopen předat, jak toho robota jako složit někomu jinému. Takže u tohohle zase je to možná trošku jako nepříjemné, že ta škola musí jakoby hodně nad tím přemýšlet, kolik do toho třeba je schopna investovat nebo respektive kde může hledat zdroje pro jako financování těch robotických stavebnic. A v tomhle odkážu, já vlastně strašně miluju jako příklad Velkou Británii, respektive Skotsko, které, ale nejenom, i Anglie, má prostě systém jako mentorů, kdy v podstatě oni tu svoji reformu hodně postavili, ne že by byla bez jakýchkoliv problémů, jo, to zase jako nechci, aby vypadalo, že Anglie při své jako reformě to měla jenom super a všichni byli nadšení, ale strašně mě oslovil jako prvek toho sdílení zkušeností. To znamená, dávejme školám prostor k tomu, aby mohli se obracet na jiné školy, které s tím už zkušenost mají. A nejenom školy. Jo. Já třeba jsem strašně rád, když k nám na fakultu ty školy zavolají a říkají, podívejte, my jsme se dozvěděli z různých jako stránek, že vy nějaké ty roboty jako máte, my bychom si je chtěli osahat nejdřív. A já řeknu, super, buď můžete přijít, můžeme se o tom jako pobavit, anebo my třeba jsme v rámci toho projektu Prim jich nakoupili jakoby tolik, že v nějaké rozumné omezené míře vám je na nějakou chvíli můžu půjčit, abyste si je vy sami oskoušeli a zjistili, jestli tohle bude ta cesta, kterou prostě chcete jít, nebo ne. A tohle, když se na nás jako naše školy, které jsou třeba v našem okolí, ale i vzdálenější, jako obrací a chtějí se o tom s námi bavit, tak tohle třeba já vnímám jako strašně rád, protože si myslím, že to je jedna z rolí těch fakult. Ale proč to říkám je, že fakulty nejsou jediné, které tohle mohou jako poskytovat. Stejně tak to může být právě v rámci projektu SIPO a kabinetů krajiští koordinátoři nebo metodici. Já se teď vždycky omlouvám, úplně si vždycky nepamatuju, kým je to, že jo, krajský. Takže metodik. Ale stejně tak to mohou být školy v okolí, které tu zkušenost mají. Třeba u nás v Liberci vznikl jakýsi školní jarmark, kdy ty školy, pokud to teda šlo, teď samozřejmě pandemie to trošku nabourává, tak ale mají jakýsi jarmark, kde si jako vyměňují ty dobré zkušenosti a není to až tak formou jako školení, protože do jisté míry spousta účastníků vnímá školení vždycky jako nějakou formalitu, jo? Ale právě podle mě je důležité to vnímat jako výměnu zkušeností a možnost se učit od sebe vzájemně, což si myslím, že je obrovská příležitost. Tak nevím, jestli jsem ti zase neutek z té otázky. Ano. Ne, moc děkuju. Já z toho cítím tu výzvu k té spolupráci a k takovému tomu synergickému sdílení a vzájemnému se učení právě v rámci těch témat, která se otevřela. Já jsem se dneska ptal jako pedagog, občas jsem se vžil do role ředitele školy, rezonoval mi občas rodičovská role, ale ještě jsem se neptal jako žák. Honzo, poslední otázka. Co bys jako žák chtěl ve výuce respektující současné pojetí informatiky zažívat? Zkušenosti. Prostě podle mě jako to, co bych já chtěl, je, abych si ty věci mohl osahávat, a teď ti myslím jak pomyslně, tak ale jako opravdu fakticky, abych skrze ty zkušenosti mohl právě získávat nějakou zkušenost. A mně se vždycky vlastně nejvíc líbilo, a někdy to nepřichází samozřejmě hned, když takový ten aha efekt, když mi to najednou vlastně zapadne do toho mého světa, když najednou ten můj svět se o kousínek jako rozšíří, protože mu o kousek víc jako rozumím. Já vím, že teď možná jsem jako příliš naivní a
jako žák, se kterým se zas tak třeba často ti učitelé jako nepotkají, ale já myslím, že ti žáci mají povětšinou společného, že si rádi jako hrají, a teď to nemyslím ve smyslu jako počítačovou hru, ale právě tou praktickou zkušeností, tou činností, a i když to možná u některých zůstane jen v té rovině, že si řeknou, jo, dobře, tak jsme si udělali aktivitu, která mě bavila, možná si z toho třeba neodnesou zas tak jako moc v tuhle chvíli v tom smyslu aha efektu, tak já jako pevně věřím tomu, že když tohle bude děláno systematicky v celém tom školním procesu, to znamená nejenom třeba na prvním stupni, ale bude to pokračovat na druhém stupni, bude to pokračovat na střední škole a třeba i na vysoké škole, takže vlastně jim to pomůže právě v tom na konci ten aha efekt prostě zažít. Protože tím, že tu zkušenost už získal, tak si najednou vybaví, no jo, tohle my jsme na tom prvním stupni jako dělali. Ono vlastně tohle s tím jako souvisí. Jo. A i kdyby tohle jako nedošlo, i kdyby to bylo nějaké podvědomé objevování toho světa a nebyl tam ten aha efekt, tak minimálně já bych rád, aby prostě ten žák z té školy neodcházel jako deprimován. Jo. A myslím si, že právě takovýhle systém toho objevování má potenciál toho žáka nenudit, jako rozvíjet ho. A zase samozřejmě tím nechci říct, že nemá svou roli v tom školním vzdělávacím procesu, pamětní učení a podobně. Jo. Nejsem ten typ, který by říkal, má se zahodit jako všechno z teorie a podobné věci. Já vlastně k té teorii paradoxně možná směřuju taky, jenom přes tu praktickou zkušenost. Děkuji, Honzo. To byl Jan Berke a jeho pohledy na současné pojetí nové informatiky. Mockrát ještě jednou děkuji a spolu s vámi se těším na to setkání příští. Děkujeme. Já moc děkuji za ten prostor a doufám, že alespoň část těch myšlenek byla srozumitelná a aspoň trošku možná uklidnila všechny ty cílové skupiny, o kterých jsem mluvil, protože já vnímám ten přirozený respekt, možná někdy až jakoby strach z těch nových věcí a jako svůj úkol beru ne planě, ale skutečně jako uklidňovat ty lidi a pomáhat jim v tom to přijmout skutečně jako výzvu a příležitost k tomu posunout sebe, žáky, náš vzdělávací systém někam dál. Takže děkuju.